Čus lidi! Čus, vyskytl se rád takový menší bug, nebo spíš větší, reportuje Marriott za bugy. Oh yeah! Začali jsme hru, paráda, a nic. Přesně tak. Vidíte, nulový čas, nic se neděje, frýzla se hra, my tu všichni jakože můžeme do chatu říkat, co chceme, že jo? A hra se prostě nastartuje. Ne, nestane se nic. Takže my čekáme, než někdo lívne nebo něco takového. Protože my jsme v ranke, takže bychom lůznuli LP, že jo? Cože? No, jsme v ranke, takže lůzneme LP, když to lízneme. No, já nechci, ale... Takže kdo to lívne? Takže jenom čekáme, že jo? Tak dáme si elektronický kámen, nůžky, papír, super, vyhrál jsem, líbuješ. No. Ne, počkáme, až někdo fakt lívne, jakože. Někdo musí lívnout. Co ne, to se říkají v tom nepřátelském týmu. To mě taky zajímalo, no. Zabugovali to, vole. To je špatný. Lol. Nebo si rioťáci dávají kafíčko. Jo, no to Nebo tak. už teď spát, když už je 11:30. No, nebo víš co, také si řekli, tak jdeme si pro donáty, tak a víš co, stopneme hru, ať si klidně počkají. No jo, no. Rio, co chceš dělat prdel? To nebude asi hodně dlouhý video. Oh yeah. To mi připomíná Ellsworth, jo, to se tam jednou zabugovalo. Jo, to jsem u toho byl! Jak se to zabugovalo ten ranked, vzpomíná, no ranked, jak jsme byli v tom Ellsworthu, jak jsme tam bojovali 3v3. Jak se ta hra zastavila, ne? Při 0 sekundách. Vzpomínáš? Jo. Jo, no to. No to je úplně to samý tohle. No jo. Už by... Já jsem tam zhruba čekal 40 minut, než někdo lívnul, takže... To asi bude chvilku trvat. Jo, no, jak nakonec se líbilo, ne? Jo, přesně tak, no. Vyhrál si to. Jo. Jo, s Ellsworthem ještě budeme pokračovat, já tě budu muset přemluvit. Budeme pokračovat, určitě. Jo. A už bychom jako mohli začít. Jako, nebo skončit, jedna nebo druhé. Co se stalo, tyjo? Víš, co byla prdel, kdyby jakoby oni to všichni lívli a víš co, že by se to nějaký době nastartovalo, ne? Aby se to byli jen dva. Jo, jasný, já jenom čus. Jo, no to víc. Tak to si ale počkám, jestli se to stane, to bude boží. Tak co, nemáš nějaký informace zatím? Informace? No, nějaký informace, když tady budeme takhle čekat. Takové informace takhle, no to... Po tvém natáčení třeba nebo to. Jo, no, zřejmě si podělalo i to třetí nějakým způsobem, nevím proč. Fakt, pokoušel jsem se spouštět a nějak se podělalo to, že ono jakoby, jak je tam ukázaný ten čas. Já jsem měl jakoby zhruba nějak 20 minut a ono ten čas šel přes čas, takže znamená, že já jsem tam měl nějakou část, kterou jsem mohl vidět, ale nemohl jsem na ně jakože přesunout, znamená, že to bylo nějaký blbý. Takže budu muset další video, na což se zase omlouvám. Ale nejde to nějak jinak udělat, no, prostě se stává. Já mám teda fakt velkou smůlu teďka. Bude to vypadat, jako kdyby si viděl jenom tohleto. No. Yes! No, takže to je asi všechno z tohoto videa. Jo. Děkujeme, že jste koukali, jak se to failo a... Čus.